Před nějakou dobou tak jsem si koupil nejlevnější auto z Bazoše za 9995 korun, protože 5 korun jsem našel v přihrádce. Udělali jsme spolu několik videí, byla to fakt zábava, ale dneska tak nastal ten den, kdy se spolu budeme muset rozloučit. Oh my God! Napsal jsem vám do komentářů, co bych s tím autem měl udělat a úplně nejčastěji se objevilo to, ať s tím autem udělám crash test. A přece i mě samotného zajímá, co takovýhle obyčejný auto za 9995 korun dokáže vydržet. Takže dneska nastal ten osudný den pro Clio. Možná mi bude chybět a možná mi to bude líto. Budeš mi chybět. Jinak, když ještě nemáte na tom kanále odběr, tak ho určitě dejte, je to zdarma. Chtěli bychom 365 321 odběratelů a to je všechno. Takže test dveří. Předokolka na sněhu. To je skvělý. Potom, co jsme driftovali, tak i pána jsme docela namotivovali taky v Mercedesu. Máš 2 litr diesel, to nepůjde. Vyzvi ho, nenech se zábit! Jo, to je ono. Pak, že se nedá s předokolkou driftovat. Jo. Jak vidíte, tak jsme se přesunuli na trošku bezpečnější místo, kde tenhle ten crash test můžeme provést a přijde jsem zvědavý, jak Clio dopadne, protože doteď si myslím, že to je docela spolehlivý auto a uvidíme, kolik toho Clio vůbec vydrží, když mu třeba, já nevím, vezmeme skla, zrcátka, nabouráme omylem, tak jestli furt bude fungovat a jestli furt nastartuje a bude pojízdný. Jsem na to sám zvědavý, protože den D samotného Clia právě nastal. To bude ještě zajímavý. Ježiši, to bylo rychle, že jsem čekal. Už jsme nabourali. Jak se to stalo? Dobrá práce. Ježiši, začínáme nějak moc ostra. Nějak proč nám svítí kontrolka motoru? No on se jenom hlásí do služby právě. Jo, jakože je ready. No, tak jo, no tak. Jako takhle. Já bych rád nějak pozkoušel třeba interiér, jak vypadá, jo, ale já myslím, že interiér už dostal a zažil svoje. Z toho nezbylo. Tlačítka. Tady se zapíná turbo. Turbo? Dost dobrý. Nazdar, žena. No, určitě podle mě, co se hrozně často stává, tak tady, jak vidíte, tak jsou svodidla, jo. Úplně stejný svodidla najdete třeba na dálnici, jo. Dostanete nějaký. Dobrý. Dostanete nějaký mikrospánek, jo, tak prostě usínám. Tady usínej víc asi. To jsi probudil už? Jo, už jsem přiběhl zase. No, dobrý, můžeme. Tak nový. Tak dobrý. Zkontrolujeme jenom stavu. Já si myslím, že úplně v pohodě. Když tam nic není. Jež. To je v pohodě. Ano, ježiš. No to je snad nezničitelný zase. Mám to pod kontrolou, držím jakoby spěrný body. Dobrý, zavřel jsem. Tak. Kasára. Ježiš. Vše pod kontrolou a vše je děláno profesionálním dohledem. No couvej, můžeš, jo, můžeš. Mám tam místo? Jo, můžeš, jeď, můžeš, jeď. Asi už jsem to, už jsem v pohodě, ne? Kdyby nějaký? No, takhle. Jo, dobrý. A já myslím, že jsme zaparkovali ideálně. Docela v pohodě. Myslím, že tam... Jo, počkej, ona tady byla nějaká ta rouda, víš, jako, já jsem jí přehlíd jenom, tak sorry, no, když tak. Tak čau. Hele, čau. Tak pojď, hele, máš ještě místo, můžeš, trošku, takhle, jo, trošku můžeš, počkej z toho, dobrý. Brčic. Tak pojď, píp. Ale pípal jsem. No jo, Need for Speed, jo. Jo. Jako nechci nic říkat, ale Clio zatím drží naprosto bez problémů. Podle mě polovina nových aut, tak už by bylo dávno mrtvá.
Zatím nechci nic říkat, ale Clio mě sakra překvapilo a koukejte, jak si drandí. Já jsem 2 minuty natočil, 2 minuty. No tak to snad ne, no tak co je stalo? Ježiši, já co tady mám taky rozsekal, tady to je celý ledový. Já bych chtěl říct, že tohle to absolutně, ale absolutně nebylo v plánu. Jo, pojď. A za to, že jako kola má na druhou stranu. No, jo, ty vole. Jo, ty vole. Cože? Co se to právě stalo? Rozhodli jsme se, že tentokrát vyzkoušíme rally, ale jakože fakt ve velkým. Jsme na takovýhle uzavřený cestě a to znamená, že Clio plus uzavřená cesta rovná se spoustu zábavy. Clio nepotřebuje cesty, Clio určuje cesty. Vidíte? Ukažte mi lepší offroadák. Ops. Ale bože, ještě. Auto má nějaký bodliny v sobě. Tak to nemůžu vystoupit absolutně. To je nový furt. Dáš? Nevěřím. Jak jako nový? To nic prostě. Tak to ne. Zaparkováno. Není možný, že furt žije to auto. No. Z jakého důvodu to zatím vypadá, že Clio je naprosto nezničitelný auto? Co to je? Můžeš, máš tam místa dost? Tam místo? Jo, úplně v pohodě. Jo, místa. Počkej, strom vepředu. Nejede to, proč to nejede, počkej. Jako vepředu to máš čistý. Jo, musí něco vzadu. Tak to zkus dozadu, máš místa dost. Jo. Počkej, no, takhle. I'm dying. Yeah. No. Rádi tomu autu není vůbec nic? No to je nesmrtelný. No, Takhle, dobrý. jo. Jako nový, podle mě, super. Pěkně. Jde, to jsem přijel tady na ten tuning. Na tuning? No, tuning. Není problém, kabrio uděláme. Já jsem se netrefil. Počkej, dobrý, pojď. Ano. Kam to přežilo? Počkej, co? Jak se to nemohlo rozbít? Co to je? Ty se rozbát cihla, tomu autu nic není. To je fakt nesmrtelný prostě, co mám jako dělat tady prostě. To autu nic není prostě. Přiznám se, všechny moje plány pohořely. Já už nevím, prostě asi auto nade mnou vyhrálo, nebo já fakt nevím. To už jsou jako poslední záchrany, to už všechny plány úplně pohořely. Takže pokud chcete nezničitelný auto, kupte si Clio. Dobře, nejsem zase takový silák, tak půjdu tímhle. Jinak jsou 4 hodiny odpoledne, už se nás smívá, jak vidíte, a zatím Clio vyhrává na plný čáře. Jo! Ha! To jsem to nadal. Co s tím autem máme dělat, aby se zničilo? Jo! Jsem zase pyšnej. Tak počkej, ještě druhý. To bylo trapný. Já jsem úplně unavený. Nějakou flexu přineseme, to mě úplně vysílilo. Takže no zkoušej, jestli ty rozbiješ sklo a my ne. Oficiálně. Co? To bylo tak silně, co to? To mám nějaký neprůstřelný sklo, já nevím. Já se můžu dostat do auta. Jo, už, dobrý. Nevím, co to stalo. Tomu auto reálně vůbec nic není. Co takové? Největší poškození na tom autě, co jsme udělali, tak je jenom tohle sto. Nic víc. Tak pojď, můžeš. Máš tam místo. Jo, můžeš, ještě.
Kámo, počkej, ale tomu autu zase nic není. Tomu autu reálně nic není. Tak jo. Já to zdávám. Třeba Clio nade mnou vyhrálo, cítím se poražen. Pokud byste náhodou koukali na nějaký nezničitelný auto, Clio je správná volba.